Alcina is the cheese in between the sandwich of reality and magic. A pozor, tady je rychlý zavření dveře. Vy se ho berete do náruče a odnášíte ho pryč, jo? V Alcíně je pro mě obsažena Handelova touha a nezdolnost. A teď on se naštve, že jo, jde na něho a vy ho tady musíte usměrnit. And now she replies. Alcina v 5 slovech. Láska, žárlivost, boj, naivita a zklamání. Yeah, and then it's clear. Barokní libreto je nesmírně aktuální v tom, že zobrazuje obrovské kontrasty emocí. To ji ještě víc rozuří, tak to sem dej, ať vás tady všechny postřílim, jo? So, and Alcina, you run out from the house. Takže vybíháte z toho domu. Aha. Pro mě osobně ten příběh je o ženě, která hledá svůj ideální vztah, osudový, a když ho konečně najde, tak ho ztrácí. Come on, ale musíte být, you are very strong, huh? In this production, there is no clear protagonist or antagonist. Everybody is a hero and everybody is an anti-hero. Všichni jdete do střehu s obertem proti Alcíně, jo? Když se řekne Georg Friedrich Händel, tak většině lidí se asi na první dobrou vybaví Mesiáš, ale Händel miloval operu celý svůj život a napsal jich víc než 40. Je možná trošku škoda, že v České republice se jeho i vůbec obecně barokní opery dostávají na repertoár divadel poměrně málo. A třeba v Brně je to vlastně teprve 3. Händelova opera za celou historii českého divadla. O to je úžasnější, že se celý tady tento projekt podařil ve spolupráci s Collegiem 1704 a v koprodukci s francouzskými divadly ve Versailles a v Cannes. Velmi mě inspirovala i baletní hudba, která se ne vždycky provádí, a my jsme dokonce některé ty baletní části vložili i do toho děje, tam, kde se běžně nehrají. 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, pojď. V rámci pohybu my jsme se snažili udržet určitý hudební věci napojený i na ty pohyby, to znamená, je tam i ta tradičnější forma toho zpracování, takže diváci tam uvidí opravdu menuet v tom základním tvaru, ale na druhou stranu tu pohybovou složku se snažíme posunout vyloženě současnějc nějak víc jako contemporary. To je podle mě výzva, protože právě i ty kostýmy jsou někdy velmi limitující a ta práce s tím není úplně jednoduchá, takže vlastně je to takový jako zatím neustálý vývoj. Pro mě to bude samotně trošku jako překvapením, kam až to dojde. Běžně ta postava je pojímána jako negativní postava, ta, která ty milence proměňuje a mstí se celému světu. A já vlastně na základě té hudby jsem začal pro sebe si rozklíčovávat ten děj tak, že to je žena, která ten vztah pořád vlastně hledá. A to, proč proměňuje ty milence, možná proto, že ji zradili nebo že nedokázali ten vztah naplnit. A v té hudbě Alcina nemá jedinou negativní árii. Jsou to všechno velmi niterné árie, které mluví o čistém srdci, o člověku, který když ztrácí vztah, tak propadá beznaději, strachu, úzkosti. A to všechno Händel geniálně vyjádřil v té hudbě.
to je to, co vlastně na Handlovi mě fascinuje, jakým způsobem on se dokázal poprat s realitou, s tou svou nelehkou realitou svého podnikání, svého života uměleckého v Anglii a dokázal vlastně i ve chvílích, kdy mu skutečně nebylo lehko, psát naprosto fascinující hudbu bez jakýchkoliv kompromisů. A ta touha dosáhnout svého cíle a nezdolně se věnovat svým ideálům, tak to je pro mě obsažená právě v Alčíně. I find that Handel had a particular way of portraying his heroines, and in particular Alcina. You can tell he loved women. I think he probably had a very strong-willed mother because his female characters are always very complex and very beautiful. Seeing the human quality and the goodness in Alcina is so refreshing because you don't see that too often. Alcina je mi sympatická, protože má mnoho tváří a dá se uplatit mnoho emocí, mnoho výrazových prostředků. Není jednotvárná, není jednoduchá a je mi blízká, že touží po pravé lásce, což si myslím, že potom toužíme úplně všichni. Jak když jsem o Alčíně začal přemýšlet, tak pořád se mě objevoval, tak jak je to podle libreta, opuštěný ostrov a na něm je jediný dům. Není to žádný palác, není to žádný honosný dům, je to úplně prostinký dům. V jehož okně sedí ta opuštěná žena a čeká na toho partnera, který nepřichází a když konečne přijde, tak to nevyjde. Hlavný kostým pre Alčinu bola pre nás veľmi dôležitá farebnosť a sme si to pomenovali akoby nočné more. A snažila som sa tú farbu presne vystihnúť, nájsť takú, ako sme obidvaja cítili s režisérom. Chvíľku to trvalo, ale verím, že sa nám to podarilo. Alcina má svůj původ v Ariostově zuřivém Rolandovi, takovém renesančním bestselleru, dnes srovnatelném třeba s Hrou o trůny. A barokní libretisté si z něho velice rádi brali různé příběhy jako náměty pro opery a příběh o kouzelnici Alcíně a o tom, jak svými kouzly připoutala na ostrově rytíře Ruggera, byl velice populární. Handel vycházel z libreta jiné opery, Alcínin ostrov, který si přivezl zřejmě ze své návštěvy v Itálii, ale nebyl by to Handel výsostný dramatik, aby neudělal další úpravy. Ne v samotném příběhu, ale třeba jenom to, jak přesunul některé árie jiným postavám, mu vlastně umožnilo vytvořit velice silné a zajímavé charaktery. Ruggiero is a complex character because he's really in a situation that many of us are familiar with, which is this balance between taking care of other people and also taking care of oneself's desires. And this is really his conflict throughout the entire opera because he's constantly reminded of Bradamante and his past and his duties as a knight, but then at the same time he wants to fulfill his own desires and his own fantasies, which he finds on this island. Naše postava se jmenuje Bradamante a přichází na Alcínin ostrov zachránit svého snoubence Ruggera. Přestrojení za muže. A jmenujeme se Ricciardo. My na to moc nejsme zvyklí reagovat. Občas na nás někdo zařve na jevišti Ricciardo někam a my jsme prostě Bradamante. Takže jsme Bradamante, ale jsme poměrně velkou část opery Ricciardo. I love the fact that Ruggiero is super indecisive because it allows him to explore so many different options before making
one tiny little choice. And that helps us as modern day people living in the moment, but having to stretch out every bit of like thought or every bit of like emotion to like a 7-minute long arias. But at the same time, I really do not like that he is so indecisive, because I just want to be like, hey dude, just let's get it over with. Just make your decision, let's go home. But he's just struggling so much. And yes, like we all of us do that to a certain extent. Bradamante je silná žena, taková bojovnice, rytířka. No, a má v sobě podle mě spoustu emocí, velkou lásku k Ruggérovi a málo kdy ty emoce dokáže ovládat. Prostě má hodně sil na to, aby dokázala zajistit, aby ten Ruggiero prostě měl rád. No. Jestli jsem v něčem trochu stejná jak Morgana, myslím si, že určitě ano, možná takovou bezprostředností a rozhodně naivitou, co se týče partnerských vztahů. She loves to be in love, and but on the same time she can also apologize and find her mistakes. Toto je kostým Morgany, koketný, ženský, dievčenský. Technologicky, aby som to ukázala, je tam vnútorná konštrukcia, ale celé to už zapracované, nakoľko ten kostým je krátky a mohlo by sa stať, že na javisku sa čo to poodhalí, aby aj to vnútro toho kostýmu bolo vypracované a aby sme neodhalili niečo, čo nechceme. Má pod tým samozrejme krátke nohavičky s čipkou, aby sme teda neboli vulgárni. I think the most challenging moment is the point when he comes to the realization that he has betrayed people, and also what he's seeing is not reality. Mně se líbí, že je to takový vlastně možná jediná postava v celé té opeře, která jako si zachovává chladnou hlavu. Díky němu se vlastně celý ten příběh povede a skončí relativně šťastně teda pro ty postavy, na kterých nám záleží. Já nás vlastně vidím trošku jako deus ex machina, tím hybatelem děje, což je vždycky takový jakoby typický pro barokní období, že ten basový fond, ten basový hlas je tím bohem nebo tím, kdo hýbe tím dějem. Takže tam i sedí tady tak jako trošku nepřímo, skrytě. Ale máš pravdu, že si zachováme chladnou hlavu, jsme přímočaří a ty vztahy s těmi ostatními osobami jsou taky celkem jednoznačný. Pracujeme s principem barokního divadla, kde se vlastně různě jako střídají to prostředí těma různýma jako dekoracema, které označují konkrétní prostředí. Ale na rozdíl od barokního divadla, kde byly používané malované kulisy, tak my jsme jakoby posunuli k nějaké estetice blíž jako 20. století. Tím pádem jsme se rozhodli to tisknout, takže jsou to jakoby vlastně fotografie, které jsou jemně retušované, takže trošku mají takovou notu nostalgickou. Taky jsme se inspirovali Magrittem, takže je tam jakoby vlastně nějaká melancholie zachycená, moře, které je spíš studený. A nebo tady vidíme, že z jedných prostředí, které se tam proměňuje, je i samotný Versailles, protože budeme hrát ve Versailles, takže jsme chtěli, aby se to i na tom jevišti ocitnul ten Versailles, zrcadlový sál.
Keďže my prechádzame aj v deji v opere až do súčasnosti, tak prepojila som rokokový odev, jeho farebnosť, zdobnosť so súčasnou vysokou módou. Pri kostýme Alčininom, kde vychádza z perly, sme chceli použiť kvety ako dekoračný prvok. Ja som sa rozhodla, že tie kvety vytlačím súčasnou technológiou, ale sú to rokoková grafika, aby som si nevymýšľala niečo, čo nie. Ale potom to spracovávam ďalej takou technológiou, že to vrstvím a vytváram plasticitu toho. Takže to sú, dá sa povedať, súčasné moderné technológie, najmodernejšie. Vyráběli jsme do alčiny takového dráčka, tam jsem si hlavu vymodelovala z hlíny a potom jsem si udělala formu sádrovou, takovou jako ze 2 částí, takže jsem z toho vyloženě tu hlavičku vyloupla. No a zbytek už je potom dělaný z molitanových fragmentů, vlastně takhle ty části těla jednotlivý, nožičky i vlastně to tělo, tak jsou z molitanu a tady skrz celý tu páteř jde taková pružina, takže se díky tomu tak celý tak hýbe a vypadá živěji. No a je to celé potažené víceméně takovou tričkovinou, jenom tělovou, s pomocí latexu, takže má i takový gumovější charakter, působí to víc jako kůže. Taky vlastně pracujeme s různýma měřítkama, že některé věci, třeba jako mušle, jsou zvětšené, anebo zase je tam loď, která je zmenšená jako maketa lodi. Tak tady před námi je trůn Venuše, nebo Alčína, jako vstup Alčíny inspirovaný jako obrazem zrození Venuši, kde je takhle na svým trůnu, který vypadá jako mušle s perlou, a aby nám ta perla se neodkutálela, ještě je to tak jakoby v procesu, tady dostane svůj stojan a na tom stojanu bude takhle umístěna perla, do které si takhle jako sedne. My jsme si tady udělali několik šablon na různé velikosti peří vystylizovaného a každý ty křídla na sobě budou mít takových 2,5 tisíce kousků různých velikostí pírek, což samozřejmě je takový docela náročný, protože když se člověk jako splete nebo nedomyslí úplně ten tvar, tak potom samozřejmě ty chyby se násobí a máte nějakých 400 kusů pírek třeba úplně na nic. Jo. Tady jsme využili netkané textily, která se na to používá dost často, silonové dráty, které umožní, aby to křídlo mělo i takovou nějakou dynamiku, pohyb. Tak tady za mnou je část toho ústředního scenografického prvku, a to je domek, který je sestavený z 6 částí a jako 3 z levé strany, 3 z pravé strany a v prostřed se otvírá a ta prostřední stěna vlastně je takhle tady zrcadlová a tím pádem vlastně se stává bočnýma stěnama celé ty scény, která odráží vlastně ty potištěné horizonty. Do těch domů jsou pak vloženy takhle světlý okna. Ve stylu anglických. Ten dům je vlastně pro nás zároveň prostorem srdce Alčíny, prostorem té postavy, co všechno vlastně ona v tom vztahu si představuje, co by si přála, ale zároveň je to i prostředí, ve kterém člověk nahlíží do svého srdce, do všech svých vlastností, které, ať už jsou kladné či záporné, tak jsou lidské. A ten dům, když se otvírá, tak je plný zrcadel. A to zrcadlo vychází z té předlohy Ariosta. Je to prvek, který v té původní předloze má takovou funkci, že když se před něj člověk postaví, tak vidí svoji duši a vidí v něm sám sebe
a na základě toho pohledu buď sám se sebou něco udělá, anebo naopak se zhroutí, nebo neakceptuje sám sebe. Da capo arie je základním stavebním kamenem barokní opery a ten princip da capa spočívá v opakování úvodního dílu, po kterém následuje zpravidla B díl a ten A díl první se ještě opakuje a samozřejmě, jak známo v barokní hudbě, cokoliv je dvakrát, tak dvakrát není stejné, natož třikrát stejné. When you are singing these da capo arias, you are ornamenting, and it's like building blocks. You're adding something to the music. It's like a little bit like a Lego game, and you are adding some things, taking some things away, adding suspensions, adding lots of florid notes. So this is really, stylistically, Baroque music is very particular and it needs special attention. Já bych rád představil tu duši a základ barokního orchestru a to je skupina nástrojů bassa continua, neboli nástrojů, které obhospodařují tu základní linku v barokní hudbě a základní linku v barokním orchestru, to je linku basu. Máme tady dvě cembala, což bylo obvyklé v době vrcholného baroka, v době dřívější jich mohlo být i více, v době Monteverdiho například. Stačí možná zmínit, že to je skutečně klávesový nástroj, podobně jako klavír, nicméně zvuk se nerozeznívá úderem kladívka na strunu, ale drnknutím plektra o strunu, tedy vlastně to kombinace, by se dalo říct, klávesového a drnkacího nástroje, podobně jako to známe například z kytary. A nebo vlastně tady máme dva par excellence drnkací nástroje arciloutnu a barokní harfu, tak ten způsob tvorby zvuku je vlastně podobný drnknutím. A už vlastně myslím, že když už slyšíme ten jednotlivý tón, že to drnkání evokuje, podobně jako například u harfy, vielleicht Johanna, kannst du? A nebo u té arciloutny. Takže slyšíte, že vlastně se jedná o nástroje, které mají podobnou tvorbu zvuku. Každý má naprosto rozdílnou barvu a právě v tom spočívá ta krása i doprovodu, recitativu například, kdy můžeme ty nástroje různě kombinovat a vytvářet takovou alchymistickou prací zvukomalbu, která podporuje text a která baví publikum především také. Samozřejmě ten jediný melodický nástroj, který tady máme, který je nesmírně důležitý, je právě violoncello. A violoncellu svěřil Handel podobně jako i jiní barokní skladatelé, kteří když chtěli napsat árii, která vyjadřuje smutek, pohnutí duše, melancholii, tak často svěřoval tuto úlohu právě solovému violoncellu. A zajímavé je, že ta jediná vyloženě solová árie z celé opery, která je v dialogu se zpěvem Morgany, je právě svěřená violoncellu v situaci, kdy ona prosí svého zrazeného a zhrzeného milého Oronta o odpuštění.
Velká výzva je to v tom, že na tenhle typ hudby nejsme my úplně zvyklí. V běžném divadle se barokní opera hraje velice výjimečně a my se s tím málo setkáváme a strašně mě to baví, protože je to taková honba za koloraturou a za možností se uvolnit a užít si to a je to hrozně jako zajímavý a začíná mě to bavit. Naše provedení je výjimečné tím, že máme dvoje obsazení a každý ten interpret má svoje dokonalosti, ale i nedokonalosti, které se dají velmi krásně použít právě v těch drobných nuancích, kdy v jednotlivých těch částech těch árií tomu dávají právě to, co to má mít, ať už strach, úzkost, bolest, smutek, radost, lásku, všechno to, co prožíváme v životě. Rozhodně máme spoustu zábavy na zkouškách, protože máme na jevišti tučňáka. What I love is that our director, Irji Herman, he introduced some wonderful light comic moments into this show, which is a serious show, but then this balance I think is really, really wonderful between the serious and the lighthearted. Baví mě čarovat. Těch možností je málo, ale jsou tu a ty teda si vychutnávám. Kouzla rozhodně budou a protože jsme v divadle, tak to budou divadelní kouzla. V téhleté inscenaci se po nás chtějí nejenom pěvecké, ale i taneční výkony, které jsme nucené, aby jsme je jako výborně odvedli. A jakože my to výborně tančíme. Rozhodně. Trénujeme na chodbách, všude, kde je dostatečný prostor na 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, ne, už 5, proto by 6. měli diváci přijít na inscenaci se podívat, jak my krásně tančíme. Handel dokázal použít nesmírně jednoduchých prostředků k tomu, aby zasáhl svoje posluchače do srdce tím si způsobem, který není u operních skladatelů úplně běžný. V Alčíně procházíme životními situacemi, které prožíváme každý z nás dnes. Takže to je to současné dílo. Myslím si, že to, proč se Handelovy opery dnes stále hrají, je protože všechny ty krále a hrdiny dokázal prostřednictvím své hudby proměnit v úplně obyčejné lidi. I think that a 300-year-old opera is always relevant because basically what we're always talking about is love. And love is the guiding force of this universe. And I think in modern times we have forgotten a lot about love.